Počkej, já to ještě takhle jako... No, jestli jako, že jsme jako v tom, na natáčení, vážná věc. Jsem tam vidět? Jo. No. OK. No, dobrý, tak storičko pak uděláme potom. Já si to uložím, pak to tam přidám. Já jsem říkal, co mi to tady vede pozdě a to máš prasklý display. Jo. A můžeme jako prstnout logo před to. Můžeme. Já ti pak pošlu tu fotku a pošlu ti screen té zprávy a můžeme to tam jo, hodit. Nebo to můžeš dát, já to reto. Já to... Nebo mi pošli to logo jenom a... Jo, já ti pošlu logo. Nebo já tam dám tu fotku a pošlu ti to i s tou fotku, dáš tam to logo a bude to. Tam dám to logo a pošlu ti to zpátky vyřešeno. A ty to tweetneš a já to retweetnu. Nebo tady jakoby... Instagramujeme. No, my si to rýsujeme to tam. Hele, takže blbý keci. Blbý keci. Blbý keci. To je téma, blbý keci, ale to je jakoby, tenhle díl zase nemáme absolutně promyšlený, nicméně já si jakoby, myslím, že to říkáme v každém díle, to nemáme říkáme, absolutně to promyšlený. Jako lidi vidí, že to není promyšlený, jo, že máme vždycky nějaké očekávání, že uvidí, co to tady jako bude. Jakože má nějaký scénář nebo tak. Ale jako prostě je to, no vaříme bych... z vody. Vaříme, jsme, jakoby, doslova z vody. Svaříme z vody, mohlo by se to jmenovat vaříme z vody. Nicméně, jakoby blbý keci jsou něco, co trans lidi zažívají prostě furt a non-stop a pořád. Chtěl takže jsem to říct, že jich máme víc než dost. To rozhodně jako patří jako do úskalí jako tranzice blbý keci. To si myslím, že rozhodně. Rozdělil bych to tady, jak jsem říkal, že jako... Ještě bych teda zmínil, že to řešíme jako... Dobře, no. Pojďme rovnou, prostě. Pojďme rovnou, jo, dobře. Pojďme v tom neskoušet dělat strukturu, protože v blbých kecech podle mě ani žádná jakoby, struktura se nedá. No jasně, ale tak jako je rozdíl, když jsou jako od lidí, kteří jako nějakou inteligenci mají a pak jsou takový ty, který se ani nemůžeš brát, protože jsou to lidi s inteligencí jako ještě, nula. Já bych to ještě, dobře, tak pojďme udělat nějakou studii jakoby blbých keců. Myslím si, že jsou ještě blbý keci, se dají rozdělit na blbý keci, který jsou jakoby cíleně blbý a který jsou omylem blbý. To taky. Jo, že to ty lidi ani jakoby nevědí, že to jsou blbý keci. To je taky rozdíl, když mi jako naschvál narážky a když to jako řeknu omylem, jo. No já nevím, tak ty, co jsou jako naschvál, tak to si vyslýcháme jako běžně, buď od rodiny, nebo od to kolegů a tak dále. To běžte na e-mails prostě do diskuze. Do komentů. No, to je jakoby... Od hejtrů. A taky jsou ještě blbý keci od cis lidí a od trans lidí, to se taky dá jako ještě rozdělit. Jo. Tak pojďme dát nějaký příklady. No, od těch hejtrů to jsou takový jako znevažující typu a já se identifikuju jako Santa Claus a prostě chci to mít v občance a nevím, takovýhle jako keci. To jsou přesně ty, co se ani člověk jako nemůže brát, tak já jsem teďka na helikoptéra, jako prostě. Já si vždycky z nich dělám srandu na tom, jako ne vždycky, většinou to ignoruju, ale měl jsem takových pár záchvěvů, jsem si prostě trolila zpátky, když jsem mu třeba napsala. Tam někdo napsal tohle, se cítím jako Santa Claus a já, že to je obdivuhodný, že s tím vyšel takhle ven a že mu přeju hodně štěstí a síly a že to jakoby chápu, že to není lehký se vyautovat před společností jako Santa Claus. Na blbý keci blbá odpověď, jo. No. Mě se takhle jako dostalo, že jako by mě poslali do koncentráku, ale tak to je jako, už jako zase spíš k těm hejtům, jo, než úplně jako blbý keci, ale jo, je takový, že no, já nevidím chlapa, vidím jenom prostě lesbu, jo, tak jako Blbý keci já vnímám třeba častokrát takový, když mluví lidi o někom, že používají ten misgendering, přestože ten člověk už je dávno jako vyautovaný, jo, takže třeba jako žije transžena někde a oni o něm budou mluvit jako o muži, o ní, jo, jako no, on se cítí jako žena třeba, že budou říkat takovýhle jako Jo, nebo jsem taky zažil, zmatená holka. Jo, jako o trans muži mluvili takhle, jo, takže to je jako klasika, to je jako, jak jsem to zase zasahuje do té české logiky přesně, že jako jakmile oni slyšejí prostě trans muž, tak jakmile tam to trans, tak oni jo ženská, je cvaknem. Přitom jako v tom slovním spojení trans muž nikde ženská nebo holka není, jo, to samý trans žena a automaticky ty lidi přepnou na ten druhý gender. To mi posílala Jenny jako nějaký komentář, kdy někdo tam psal, jako že vypadáš úžasně na to, že jsi chlap. Jo, tak to jsou, ano. Jsou takový, jo. Myslím, že tohle ta slečna by měla dostat jako korunu za blbej keci. Jako. Jo, a to, jako to zase pramení přesně asi z těch, jako, že to ty lidi nechápou, jo? Že to možná jako nemají úplně na schvál, že vlastně jí chtěli dát kompliment. Protože 99,99% lidí má prostě gender a tělesnost jako v souladu. Jo. A my nemáme, jo. A teď jako co seš vlastně, co to jako co definuje to slovo být, jo. Jsi prostě jako jsi muž, jsi žena, jo. Jestli to je jako tvoje tělo nebo tvoje duše, jako co je důležitější. Jo. A ty lidi si myslí, že to je to tělo.
Jo, a že prostě duše je nějaké jenom jako disketka strčená do toho těla, jako že to tělo je to, co Jo, tě jo, jo. určuje. No, to je jako... Jo, Transformers, hermafroditi a takovýhle různý jako věci jsme si taky vyslechli, bych řekl, asi víc než dost. Pak přesně takový to, kam chodíš na záchody, ale to se mě ptají lidi třeba doteď, kam chodíš na záchody. Jo, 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 tak... Kam bych jako chodil na záchody, a co jako, prostě, co to je za otázku pro mě, jako by prostě... Mě se ptají, jestli čurám ve stoje. Říkám, co je vám do toho? Jo, mě se ptají, jestli čurám v sadě, no, jako, tak já nevím, jako... Za první, proč to jako zajímá, jako... Změní tvůj život, jakoby informace o tom, jak jako já vykonávám potřebu malou, jo, nebo jako k čemu jim to, já to taky nerozumím. To zajímavé, jakoby pochopila by, když to zajímá jako čtyřletý lidi, jo, tak ty tam jakoby chápu, že to jo, jako... Kdybych se mě zeptala se, jak je malá, tak to taky asi jako pochopím, ale jako jinak jako nevím, co jako dospělýmu člověku je do toho, jak já jako čůrám. Já se taky jako neptám, jak on čůrá, víš, úplně mě to jako nezajímá, jako, jo, to samý prostě, a jako co máš teda mezi nohama? Máš tam teda jako, zase? Už jsi po operaci, to je čistá jo, otázka. Už jsi po operaci, co máš mezi nohama, jako, ta... taky se neptám, co on má mezi nohama, jo, jakože někoho poznám a první otázka je, hele, a máš tam pindíka opravdu? Ta otázka, jako... jakoby už jsi po operaci vlastně se ptá na tvůj genitál, jo, říkám jo. Vždycky, to je prostě úplně jako absurdní, to jako, když jsi jako ptal kolegy v práci, jak má dlouhý péro. No. U kafe. Je to tak, jako. To je jako otázka, kterou můžeš možná dát svým úplně nej best kamarádovi, ale ne prostě... Nebo nějakému... jako svýmu partnerovi, jako tě to má nárok ano. zajímat. Nebo u nějakého potenciálního, když spolu třeba radíte. Ano, ano, jako, to je výjimka, ano. Jako nevím, proč by se mě někdo, jako, s kým nemám žádný intimní vztah, jako měl zajímat o to, co já mám jako mezi nohama, jako, nebo v trenýrkách respektive. Transgeny častokrát zažívají jakoby to, že lidi nevidějí rozdíl mezi tím, že seš transžena a dragem nebo travesty show. Byť jakoby z toho prostředí dragu i občas tam jako nějaká transžena se vlastně identifikuje, že vlastně jako je gay, jako je drag queen a pak jako najednou zjistí, že vlastně je transžena, děje se to, takže i z tohohle prostředí transženy jako jakoby vyvstávají. Ale jako zaměňuje se to, jo, že třeba zaslechneš takový to, někdo mi to říkal, že se jako vyautovala v práci a že všechno v pohodě a že to, jakoby ty lidi to brali jako, že to je pozitivní, jo, říkali je, no to já lidem jako ty strašně fandím, no, my jsme teďko byli o víkendu s Pepíkem na travesty show. Říkám. Jo, je to tak, je to super. Tak. To zase takovýhle případ je, že jo, potom u trans mužů jako lesby, že jo, jako jo, protože maskulinní lesby prostě a trans muži před tranzicí je prostě takové jako zajímavá jako množina, když se takhle spojejí, tak takový ten kousek, jako, kdy jako jsou zaměnitelní, pokud jako toho člověka nepoznáš a nevíš, jak chce oslovovat. Takže to je taky jako, že často jsi prostě nějaká lesba, jako, a to se mi děje doteď. Jako. A to teda úplně nechápu, když jako jdu z košilí, že je vidět, že nemám prsa a jako slyší mě, jak mluvím, protože si myslím, že jako nemám úplně ženský hlas. Nemáš úplně totálně mačo hlas. Jako. No, teď mám ještě malý knírek, který už jo, já jsem jako... Jsem si už. No a přijdou jako, a fuj, ty lesby tady nechutný, já říkám, kde je vidíš, jako, ukaž mi, kde jsou ty lesby, jako, víš, jako, nepochopím, jo, nebo přesně. Jsem takovej heterák, víš. Jako. No, já jsem teďka pyšnej, bílej heterom. Ne, to ne, ale jako nerozumím tomu úplně, jako prostě nechápu to, jo, to samý přesně. Ono, jakoby trans lidi vzbuzujou strašnou zvědavost v tom okolí. A lidi mají pocit, že mají jako na zvědavost právo, ale nemají, prostě nemají. Jo, je to tak. Jestli jste zvědaví, no tak si prostě hol tu zvědavost nechte pro sebe. Máte Google, máte tady v transu, máte různý prostě informační zdroje, ale jakoby to, co ten trans člověk jako posledního většinou chce, aby se to probíralo. Jo, to znamená, když se vám vyautuje někdo prostě v práci, pokud kolega, kolegyně, jako blízkej, že jo? Tak jako pokud ten dotyčný člověk o tom sám nezačne mluvit, tak vy prostě nezačínejte, protože jako co jako? Jo. To je jako soukromí, je to intimní věc a vy, pokud jste zvědaví, tak to je ale váš problém, je že vaše tak. Zvědavost bude neukojená. Jo. Taky vlastně v podstatě jakoby ne... Jo, oni mají pocit, že jim to jako my dlužíme nějaký jako vysvětlení a dlužíme jako to odpovědi. Možná těm partnerům, jo, jakoby a dětem no, jak říkám, možná. Jako blízkým jako... lidem, jako rodině a tak dále. Jako a asi, všem no, ostatním jako... lidem do toho vůbec nic není. A pokud ten člověk o tom začne mluvit sám, tak super a pokud ne, tak vlastně není vůbec žádný důvod, aby jako jo, byste měli jakýkoliv jako informace.
Jo, pak jsou, co se týče v práci, tak přesně jako společný záchody, keci, že jo, jakoby ještě, to teď jako budeš chodit na jiný záchody a to je tam jako budeš očumovat, nebo jsem tam očumoval, jako to, že jsme trans, nemění nic na naší jako sexualitě, takže jako rozhodně nechodím na pánský záchody, abych tam jako očumoval cizí penisy, když se mi líbí holky a myslím si, že to A kdyby samý, se jako ti líbili kluci, a i že kdyby se jo? mi líbily kluci, jako přesně Gejové na taky gejové chodí na chodí ty záchody taky, že jo, na pánský, jako to samý lesby očumovat. chodí na pánský záchody, jaký nekoukají pod kabinkama, takhle jako koho tam jako uvidějí, jo, takže to je taky naprosto nesmyslný a scestný. A to je to samý, jako no, a jako na koho teda seš, jako, když jako někomu vyautuju, že jsem trans a první otázka, a s kým teda randíš, jako. Ne, jako úplně jako mimo, ty lidi to mají hrozně spojený s tou sexualitou, nechápu jako proč, protože gender a to, s kým jako jsem, je úplně něco jako jinýho a to si ještě myslím, že to mám jako víc v pohodě tím, že jsem na ty holky, jako v tom, že to ty lidi berou, jo, že jo, to dává Ježíš. smysl, ty jsi vlastně byla lesba, teď jsi jako hetero kluk, tak to dává smysl. A jako já, abych jim vysvětloval, že už jsou jako trans kluci, který jsou gejové, tak to už by jako nepochopili ty Já lidi jsem některý, teďko to už je si jako mimo jejich kapacitu vzpomněla, kolikrát. jak mi jeden trans kluk říkal, nebo transolka, už si nevím, já mám teď úplně v okno, už se totiž neukládají věci jako do paměti, jo. Takže buď to bylo tady v tranzu, a vy mi pak napíšete do komentáře, v jakém díle to bylo. A nebo mi to někdo říkal jenom soukromně, ale že jako se ta dotyčná osoba vyautovala svýmu tátovi. A teďkon, jo, ne, byla to transholka. Vyautovala se svýmu tátovi a ten jako zareagoval tak, že ji začal vyjmenovávat své kamarády. Tak co? Tohle bys vojel? A tohle bys vojel? A tohle? A prostě úplně jako out of nowhere prostě musela jako potvrdit u všech jako, Že ne. že by ho nevojela, ještě jako říkal v mužském rodě, jo. Že jako kterýho kamaráda teda jako vojede a kterýho nevojede prostě. Jo, tak pak jsou přece taky ty To je jako smutný příběh teda. to je a pak jsou taky ty jako taky jako rádoby starostlivý řeči, ale občas jako úplně jako zbytečný, přesně jako já se omlouvám, mami, že to tady zmiňuju, nebo že to takhle to, ale prostě já to myslím jako s nadsázkou, bylo to prostě milý, ale bylo to prostě vtipný, přesně jako a kdo tě jako bude milovat, když budeš muž bez penisu, jako prostě, jako, s kým jako budeš, jo, ona jako měla tu To starost je to s tím, jediné, ale o co holkám jde, že jo? Jsou ty je to přece pořádní poslední jako ptáci. starost, jako jo, já jsem to minule taky jako zmiňoval, prostě to je poslední věc, myslím, která je jako sex je sice důležitý ve vztahu, ale jako to, jako jestli tam už je penis nebo něco jiného mezi těma nohama je poslední věc, na který přitom jako záleží, bych řekl, jako pokud No, ten v tom člověk jakoby jako nemá nějaký vyložený preference, že jo, jako. ta heteronormativní společnost má strašně zakódovaný, že jako sex je penetrace. No, Že to je jasně. rovná se, jo? Že předtím to je předehra. No, Jo, a jasně. pak sex je jakoby ten zásun, jakoby finální. A to dokonce jakoby lidi staršího data narození si budou pamatovat soudní spor Clinton versus Lewinsky, jo. Což bylo to s málem stálo. To byla prostě sexuální kauza amerického prezidenta Clintona. Měl prostě stážistku, ta se jmenovala Monika Lewinsky. A ona nějak plácla před kamarádkou, že prostě spala s prezidentem a ta kamarádka to pak někde plácla, a ten někdo to někde plácnul a najednou prostě celý svět sledoval. Jo. A pak vlastně jako důkazní materiál, ona měla prostě šaty nějaký, na kterých byly vzorky spermatu prezidenta a podle DNA fakt byly, jo. A teď jeho obhajoba byla založená na tom, že oni ho chtěli sesadit, protože lhal, protože prostě prezident Spojených států řekl, I did not have sex with that woman. A oni ho chtěli sesadit, ne protože jako, byť to je samozřejmě jako velký no-no, jako spát se svojí podřízenou, ale ještě to asi není jako, nestojí to za to odvolávat prezidenta, ale že jako prezident lže vyloženě. A byl prostě úplně jako absurdní, jako soudní spor, který se snažil jenom dokázat, že s ním měl pouze orální sex, že mu ho jako jenom vykouřila. Tím pádem se tam jako octly ty Neměl vzorky, penetrální ale sex. přesně tak. A že se prostě zabýval jako tady nějaký, nevím, ústavní soud nebo kdo v USA se zabýval tím, jestli jako ne, jako orální sex je sex. A nějak to dopadlo, člověče, že to pak nějak jako dojel, ten, Ten jakože svůj mandát, ten svůj jo, mandát, že nebyl odvolaný ve finále a že asi je někde nějaký soudní verdikt, že jo. zásun je asi potřeba k tomu, aby se to dalo nazývat sexem, když chceš odvolat prezidenta kvůli tomu. Jo, tak je moc pěkný.
Vám pak jako tady těch jako keců jako jsou hodně spojený s tím sexem. Zlatý Biden teďko, víš, no. Jako, nemá takovýhle... Nemá taký trouble úplně. Takovýhle trouble. Ale když jako myslím si, že jako hodně ty keci na nás jako jsou jako spojený s tím sexem, protože celkově lidi si tu tranzici spojují s tím sexem. Jo, že to je o co jde, jako, že to je o co jde. Že nám jde přesně jenom o ten sex, jako, protože tam nevím, v čem úplně jako v tranzici jako hraje roli sex. A jako hraje, určitě jo, ale... Hraje, ale jako spíš v tom jinou. Smyslu jako, jo. Jako jak s tím partnerem to vykomunikovat a tak dále, nebo něco, než jako to, že bych šel do tranzice kvůli nějakému sexu, nebo z toho měl nějaký jako užitek jako v sexu asi jako... Jako naprostý většině jako trans lidi, co znám, tak jde o ten běžný život, každodenní. Ten sex do toho nějak jako patří a řešej ten sex zajímá, taky, jako. Ale není to, ale jakoby ta většinová veřejnost má pocit, že to je ten důvod, proč jo. To děláme. A jako když už teda jdeme do té tranzice, tak pak teda tak musíme jako žít v tom běžném životě, jako aby jsme mohli, sex jako oni, asi, aby jsme mohli jako v té posteli fungovat, tak musíme tohle jako podstupovat. Jo, jo, je to tak, je to tak. No, takže co se týče tady toho, jsou jako často blbý keci, že jo, a pak přesně takový to, jako, že to tě přejde přesně, nebo jako nerozmyslíš se a přesně jsi si jako jistý, jistý jako... Ne, a to asi... jsou takový starostlivý, jakoby, no. Jo, je to takový, že přesně, jako, jak, maminek, přesně, jo. Jak říkám, a s kým jako bude, že jo, je to myšleno rádoby dobře, ale přitom je taky jako úplně nepříjemný, protože asi jako jsou lidi, kteří jako se můžou samozřejmě rozmyslet, ale... Protože ty nemá žádný důkaz, jo, byť jakoby ty maminky si myslí, že půjdeš prostě za sexologem, dostaneš razítko, tak to žádný důkaz není a jako je to hrozný v tom, že člověk jako nemá nic jiného v ruce, jinou kartu, než jako musíte mi sakra věřit prostě. Je. Jako já to tady říkám, tak mi věřte. Je. No. Tak to pak je i u těch doktorů, že jo, ve finále, jako. Aby ti dali to darzítko, že jo. Přesně. Takže to je jako taky jako v tomhle tom hloupý. Musíme furt jako lidi přesvědčovat, že to tak máme, protože vlastně jako je to jenom v naší hlavě a my nemáme žádný hmotný důkaz. Jo, je to tak, jako je to takový věčný přesvědčování. Nemůžeš jít na CTčko jako, a sken mozku ti to potvrdí. Jo, ale taky jako nepřijdu za někým, jako jsi si jistý, že jsi chlap? No. Jako nerozmyslíš se, jo, náhodou, nebudeš náhodou třeba trans, jako jo, nerozmyslíš se, jo, tak jako taky se tady těch, jako na to těch lidí neptám, jo, a jako i berou hrozně, že jakmile my si dovolíme, jako s tady tím, jako vyjít ven a řešit to a jako být trans, tak jako to hrozně jako nějak narušuje jejich představu o nějakém jako genderu a všem a jako jsou pak hrozně z toho jako ublížený, no, bych jako řekl. Já na co jsem taky alergická, s čím jsem se setkala v nějakých internetových diskuzích, je, když nás ty lidi berou jako za chudáčky. Uh-huh. Jo, že oni jakoby, je to takový, ono tohle je tak jako pseudo, jo, protože ono se takoby tváří ten člověk jako hrozný ally, ale jako jo, a on vlastně jako, on jakoby, ten člověk jako nerespektuje translití, on jenom strašně jako lituje. Jo. Jo, no vy chudáčci, vy si to máte těžký, musíte si projít takovýma těma, jo, a neříkám, že to jako nemá jako spousta trans lidí těžký, ale taky jako... Že jsme normální lidi prostě, jakoby zase nejsme jako... I ten předchozí život, jako jo, já jsem jako vlastně pak jako přišla na to, jaký to bylo utrpení, až jako ex post, jako když jsem v tom žila, tak jsem si připadala, že jako jsem chlápek, co si žije docela jako na pohodu, jo. V tu chvíli. Jako... A s tím taky souvisej keci, že jo. Vždyť předtím, ale si jako se oblíkala jako holka, nebo oblíkala jako chláp a jako přece, proč to jako přišlo jen tak najednou a ty lidi si vůbec jako neuvědomujou, že je to běh na dlouhou trať, že se to s náma táhne celý ten život, ale že samozřejmě člověk, než si to přizná, než jako získá nějaký informace, než získá odvahu nebo jako cokoliv, tak se snaží nejdřív najít jako jakýkoliv jednodušší cesty. Jo, a to ať už je, že já jsem si myslel, že je to vyřešený tím, že jsem se vyoutoval, že jsem na holky, jo, nebo prostě přesně se třeba převlíkají někde tajně, nebo cokoliv, jako snaží se najít jakoukoliv cestu a nějakou jako lehčí úlevu, než jako s tím jít až do té tranzice, jako takový jako finální řešení, kdy už ten člověk fakt jako neví, jak dál. A ty lidi pak mají řeči za prvý, že to přišlo ze dne na den, nebo že jak to, že předtím si přesně byl chlápek, jak to, nebo prostě holka, jak... Když na tobě to nebylo vůbec znát, jako, tak to musíš kecat, no. Protože to... No jo, jasně, jo, no, jo. Protože si jako dokázal to tak dokonale skrývat, že jo? Jo, přesně. Jo, jako ty lidi si myslí, že jako to pravý já tvoje bylo to předtím a že teď si na něco jako hraješ, než aby jako to vnímali naopak, že celou dobu si jako jsme se museli snažit nějak jako zapadat do té společnosti a někomu se to opravdu jako dařilo, že jo, jakoby. Jo, a tím pádem přece pak vznikají keci typu, ty jsi byla taková pěkná holka, ale jako
Jo, byl, tak jsem ještě hezčí kluk, jako prostě, co jako na to má jako člověk říct, protože prostě možná jo, ale nebyl jsem šťastný, že jo, prostě. Jo, a ty lidi tady to jako, je to nepříjemný, no, prostě zkrátka, to občas jako poslouchat. Jo, že jako byl si pěkná holka, no. Ono vůbec jako byl si holka, že jo, v podstatě jakoby používání, jenom že to už jakoby to chápu, že to je jakoby ty lidi, co nejsou informovaný, tak nechápou tu nuanci, ale že jakoby to sloveso být, jo. Jo. Já říkám, ne, já jsem jako nebyl, já jsem nebyla muž, jo, já jsem jako žila jako muž, nebo vypadala jsem určitě jako muž. Ale jo, občas mi to ujede, já taky řeknu, že jsem byla. Jo, jako tak to ale je taky jako věc, ale zase jako já to třeba taky tak jako vnímám, že jako necítil jsem se jako žena, ale prostě vystupoval jsem tak, jo, zase nejsem takový ten člověk, který by řešil jenom, já jsem vždycky byl 100% no, kluk, jako no, to zase taky ne, jako jo, je to prostě nějaká součást mýho života, kdy prostě těch a to pro ty lidi, jo, a to bych zahrnula do těch blbých keců taky, to je to misgendrování té minulosti, jo, jo, kdy jakoby proč o sobě mluvíš v minulosti jako v mužském? To si, ale to si tehdy ještě byl, že jo, to si nebyla, no, to jo, mi někdo jednou řekl, jo, jo, jo. A to o tobě můžu mluvit jako v ženském, když je to jako o minule. Jako v minulém čase. To jsi jako ještě přesně jako byla holka. Ne, jako. Ne, no. Taky jsem se setkal s tím, že mi někdo psal po dlouhý době, jako potom co zjistil, že právě teda jsem se vyjel a říkal, no ale já jsem tě znal jako Charlotu, takže ti můžu říkat Charlotte, viď? Ne, jako proč, jako jo, nerozumím tomu úplně, proč by to ty lidi dělali, to jsou jako častý řeči tady těch lidí, kteří mě znali třeba dlouho a pak jsme se viděli až jako po x letech třeba v té tranzici. Tak se dostaneme k tomu úřednímu jménu teďko a tomu úřednímu pohlaví. Já jsem třeba zažila, jo, že jsem si nedávno vyřizovala pas a občanku. A že já jsem si jméno nezměnila, že mám všechno původní a teda. A když jsem si vyřizovala občanku, tak to bylo super, protože tam jsem přišla, tam ten týpek za tou přepážkou mi řekl, já vás znám, já vás sleduju na YouTube, vám strašně fandím a jako všechno proběhlo hladce. A pak jsem si vyřizovala ten pas a tam byla taková jako, já nevím, starší paní, nevím, 55. A což za chvilku taky budu. No a teď, hele, oni ty lidi jsou zmatený, že jo, oni, jako to jsou lidi, kteří jsou v kontaktu s tím tvým dokladem, ty to tam vidějí nějak napsaný, ty jako vlastně o tobě nevědí nic a vidějí tu vizáž, ale jsou zmatený, jo. A já jsem jako na to připravená, mě to nějak jako netraumatizuje, jo. Říkal tady v rozhovoru v Transu Karel Pavlica, že přišel na poštu a oni tam na něj začali mluvit v ženským rodě a on utek z té pošty, jo. A divil se jako proč na něj, když je fousatej a vypadá jako chlap, proč na něj mluvili v ženským rodě. A říkám, no ale jakoby oni jako existují fousatý ženský. Jako co mají třeba jenom jako hormonální pravda poruchu. Jo, to, ten člověk, když neví, není informovaný, tak si jako může myslet ledacos. On vidí nějaký prostě jako fuck up v té realitě, nějakou chybu v Matrixu. Ale neví, že jo. A teď se neví, přesně jo, jako chytá toho, jsou, co je právě v těch papírech. A jsou, myslí, jako že jsou ženský, který prostě buď kvůli sportu prostě si píchali testosteron, anebo prostě mají hormonální poruchu a mají chlapský hlas a třeba jim rostou fousty, ale jako identifikují se jako ženy. Jako, takže to jakoby nejde. To nejde jenom ze vzhledu, nejde automaticky jako to. No nicméně já tohle jakoby neřeším, ale když se tohle to stane, tak stalo se mi už, že nějaká takhle paní za přepážkou na mě začala mluvit jako vykáním nebo v množném rodě, vlastně jakoby nebinárně. Mm-hmm. Tak kdybyste byli tak hodný, podepsali mi to tady a takhle. Jako úplně jako říkám, wow, dobrý, v pohodě, nevěděla, v klidu. My veličenstvo. Já se většinou snažím hned ten rod nacpat do nějaký první věty. Dobrý den, já mohla bych se zeptat tady, jestli jsem správně u okýnka a tak, aby už hned od první věty tam ten ženský rod byl nacpaný. Prostě paní za tou přepážkou mě začala oslovat mužským, že viděla ten. A já jsem, ale byla taková jako, že se snažila být milá a tak, a já jsem řekla, no já už požívám ženský rod, tak jenom, já jsem jí jako říkala, že jako můj vzhled neopírá tomu jménu a ona bla, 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 a použila ten mužský rod a já jsem jako opravila a mu řekla, no to vám budu povídat, to vám budu říkat, až to budete mít jako oficiálně. A já jsem řekla, a tak počkat. A dala jsem jí prostě 5minutovou přednášku o legislativě v České republice, jak je to v Evropské unii, úplně prostě, ale jako slušně jsem jí to všechno jako vysvětlila, řekla jsem jí jako, že já když si nebudu chtít nechat uříznout kus svého zdravého těla, který jako, s kterým nemám nějaký extra problém, tak jako to jméno mít nikdy nebudu
A že to není jako hezký, tohle to jako lidem říkat, jako trvat, lpět na ty, no, tak snad uvidíme, možná. Jo, to se mi jako taky stalo, nebo... Ale tenhle ten, víš, jakoby, teď myslím tady v kontextu, jakože tenhle díl se jmenuje Blbý keci, tak jako ten blbej kec, že až to budeš mít v občance, tak to budu. Prvé, a to říkají ve školách, to spousta těch, jakoby, v tom... Jo, to se narážíme na to, že vaříme z vody, my trans lidi vaříme z vody, a fakt nemáme ten důkaz, jo, že to je to taky přesně všichni. Až to budeš mít od doktora potvrzený, jo, a, nebo až přesně budeš mít to razítko, až to budeš mít prostě v občance, furt jako potřebujeme nějaký hrozně hmatatelný jako důkaz toho, že to tak opravdu je, nestačí jim jako vidět to, že jsme šťastní a fungujeme a tak dále. Jako. Další jako blbej kec je, že to je moda a trend, což je jenom jakoby, ano, ono statisticky ty případy strašně rostou, ale je to jenom kvůli tomu, že se ta atmosféra ve společnosti mění a že to není takový problém. Byť je, myslím, strašně důležitý říct, že tohle není jenom časově omezený, ale i geograficky. Že jsou jako země na světě, kde za to dostaneš okamžitě ukamenování, kde jdeš rovnou na popravu, kdyby ses vyautoval jako trans, jo. Takže jako... Někde by tě to stálo život, ale jinak jakoby tady v té společnosti, ve které žijeme, tady prostě v evropském regionu, tak je to čím dál víc v pohodě a proto se ty lidi nebojejí a i vidějí, jo, že když já jsem byla malá, tak já jsem neměla vůbec žádný vzor, já jsem vůbec nevěděla, co se se mnou děje. Pak jsem akorát v teenage věku viděla Klingra v Meši a viděla jsem, že to je strašně k smíchu. Že to je prostě magor a že to je prostě strašně k smíchu. A teďko ty lidi vidějí už, že se vyautovávají nějaký vzory, že jo, máme tady toho Eliota Page a další a už máme lidi na vysokých funkcích v různých prostě parlamentech a tak. A... Jo, je to tak, je to jako super, že jo. Ale hrozně cool říká, že to je jako trend. No, to je taková moda, teď si to jako každý. No, fakt to není jako fakt. Teď už není v modě být jako hetero a cis, jako, tak si musíte něco vymyslet. No, fakt to jako není moda. Fakt to nedělám jako z plezíru tohle no, všechno, jako... že abych prostě jako kvůli tomu přišla o rodinu a o domov. Jak jsem to natáčel pro ten transparent, tam to bylo řečeno pěkně. Opravdu si to jako nevymýšlí člověk a nepodstupuje všechny tady ty úskalý jo, dáme tranzice. Dáme nad palmečku, dáme odkaz tady na módu. Video móda. Protože jsme vyplincali odkaz. Ne, tady vlastně ne, tady v tom videu máme ještě odkazy. Tady máme, tady máme. To je první odkaz nad palmou, ještě čtyři jo. Máme. No, o módě, jo přesně. Jako určitě by člověk nepodstupoval tady ty úskalý tranzice, aby jako to bylo v módě. Aby to bylo cool. Jo, přesně tak. Takže... Byť jakoby takhle, ono jakoby ten svět je jako složitý a myslím si, že se jako najde někdo, kdo to dělá jako protože je psycho a protože chce být jako jo, tak na sebe upozorňovat jako výjimky, tím. Existují, ale, hlavně... ale to jsou fakt šílený výjimky. Ale to myslím jsou si, že dost spíš z toho jako dělá módu jsou ty ostatní lidi, kteří jako se nás snaží jako podporovat a tím, že jako ostatní vidí, že jako my máme poslední dobou podporu, protože si myslím, že si ji zasloužíme a protože stále jako my a další jako LGBT jako lidi nemají stejný práva jako ostatní, tak si najednou myslím, že to je cool, protože máme podporu těch ostatních lidí a jako snaží se o tom tématu víc mluvit, to snaží se prostě za nás nějak jako bojovat i lidi, kteří jako třeba nejsou součástí, jsou jenom jako allies. Tak ty lidi jako to vidějí tak jako, že jo, teď je to cool, protože vás prostě všichni podporujou, jako tak si to určitě vymýšlíte, jenom abyste byli vy jako cool, jo, ale jako nemyslím si, že to tak jako ve skutečnosti je, samozřejmě krom jako pár výjimek, ty vždycky jako existují. No a ještě u těch jako, když bychom se dostali k těm hejtrům na těch, a my jsme měli díl hejty, jo. Ale oni to jsou jako lidi, který, mně to přijde vlastně jako komický, protože já když jako porovnám svůj lifestyle s jejich, tak se musím jenom smát. Jo, jakože prostě haha, no tak ty, my bychom se jako potkali v real jako životě, jak to bude takové jako nepoměr. Nicméně jakoby zároveň to jako není argument, protože ne všichni mají takový štěstí, jako že to můžou mít takhle na háku, jo, že... Jo, to určitě. Mám z té komunity lidi, co to peklo zažívají, to, co já zažívám jenom na iDnesu, tak oni ho zažívají v práci, jo. No, my jsme si myslím, jako zrovna oba dva lidi, kteří se tady ty věci jako neberou tolik osobně a jsme s tím jako srovnaný asi jako ne líp, ale jako jinak než spousta jako lidí, kteří na to jsou prostě opravdu citliví jako na tady ty věci. A blbek, jak mi to připomíná, to taky jsem někde psal, že jako někde na Twitteru tehdy někdo narážel na moje jméno, nebo něco říkám, jako, že jsem jmenuji, že on se mi napsal, a od narození? A já říkám,
Ne, jo. Od zrození. Od počátku věku. Od počátku věku, jo. Jako, a on se tím jako snažil asi hrozně jako mi dát sežrat, jako, že jsem trans, že se tak jako nemenuju od narození. A přitom jako já tam mám jako na svých sociálních... To může říct o příjmení skoro každý vdaný ženy. Jako. No, jo, a já to takhle ale hlavně mám jako prezentuju jako se otevřeně jako trans, jo. Když si ten člověk rozklikne můj profil, tak první to tam vyběhne je trans vlajka a bla. A on mi jako chce dát hrozně sežrat, že jo, ale ty seš trans, máš a tak od narození nemáš. Jako, a co jako, jo, jako na mě teda díky bohu to jako žádný jako úplně dopad nemá, protože to není nic, čím bych já se jako tajil, ale jako, že mají hrozný pocit, jako že nám to dají hrozně sežrat, když nás jako takhle vyexpouzujou, jako že prostě vystaví, jo, že prostě ty seš trans, jo, neříkej, jako já s tím žiju, já to jako vím, jako jo. Tak taky jako to taky jako blbý, že jako... Do blbých keců bych asi zařadila i slovo transka. Byť to je takový slovo, který jakoby pro starší generaci trans lidí je OK, takový jako... Ale je pro spoustu lidí OK, když si to říkáme mezi sebou. Jo, jako tak to je jako něco, ale... Ale jinak jako by pro mladý lidi už je... mezi sebou slova, tak to samý my jakoby... Pro mladý lidi je to urážlivý, jako... Jo, tak to samý můžeme už v podstatě říct transsexuál, že jo? Že už taky není úplně používaný termín, jo? Jelikož transsexuál to... taky jako spoustu lidí opravdu urazí tohle slovo, jo, který... Protože, jak říkáme, se sexualitou to prostě nemá nic... společného, takže je lepší a jasně, a vždycky někdo vyběhne s tím, že to v angličtině znamená i pohlaví, jo, to sex, tak ano, znamená, ale prostě slovo transsexuál nepoužívejte, prostě pokud můžete. V České republice to tak bohužel prostě není a ty lidi to pak přesně mají spojený jako s tím. Ale ono to by, říkal mi nějaký zástupce ministerstva zdravotnictví na vládním výboru pro sexuální menšiny, tak tam říkal, že v České republice tady od 1. ledna běží dvouletá lhuta, kdy už to musí vymazat ten transsexualismus, že už to podle Světové zdravotnické organizace tak nemenuje. A já se strašně těším, až ten Weiss to bude mít zakázaný, tomu říká transsexualita, a bude muset si tu svou knížku přepsat. Přepsat. Až to nebude vlastně ten termín, jak se to správně jmenuje, až to bude jako ofiko. Prostě, jo, jako... Bude takový jako zadosti učinění. Přesně tak, přesně tak. No, co jsem ještě chtěl říct, pak jo, že taky to... Ježíš, to je hrozně vtipný, jak ty se snažíš mluvit s hlubokým nebo u transžen jako vysokým hlasem. Tak jakoby jo, to ty je se jako nesnažíš, já se snažím. No, jo, ale jako třeba před tranzicí, jo, tak to jako myslím, jo, že jako, když jsem se vlastně vyautoval a neměl jsem hormony, jak jsem se taky vyslech, jako, nebo mě to teda neřekl ten člověk, on mi to řekl o mně za zády, jo, že jako je hrozně vtipný, jak se jako snažím, jo, tak za prvý jsem nevěděl o tom, že bych se snažil, a za druhý je to asi logický a podvědomý, že ten člověk jako se snaží co nejvíc zapadat do toho svého genderu, jak může, jo, ať už jako s hormonama nebo bez, takže co to jako má být jako za, jako přesně blbej kec, jako a proč to ten člověk má jako potřebu jako říkat. No, to tomu taky nerozumím. Já jsem se koukal na nějaký své starší videa, zjistil jsem, že byly doby, kdy jsem se snažila být s tím hláskem, že jsem byla takhle jako, a pak jsem nějak už na to začala dlabat. Jo, já si teda tam taky všímám upřímně, ale nevadíme to, přijde mi to jako fajn, že přijde mi tvůj hlas ženský, i když jako nemluvíš tímhle hláskem. Ano, a jako myslím si, že to je fajn, že se cítíš víc uvolněně a povídáš víc jako v klidu. No. A stejně to je pro mě ženský hlas, protože znám přesně jako holky, který mají hluboký hlas. A on není jako hlas. Super jako ženský, já jsem zjistila, že to je vlastně jedno, že já už jsem jako spokojená, že už jako k mému to se mi jako líbí a hlavně k mý spokojenosti to není potřeba. Hele, blbý kece, ještě něco, ať úplně nevaříme, ať tu vodu úplně nevyvaříme, ten hrvec tou vodou. Už asi jako dobrý bych řekl, no. Jako nenapadá mě nic jako extra nic jiného. Inteligent, hlavně nic inteligentního, viď, Kube. Asi tak. Vždycky pak jsou ty stereotypy, že o těch ženách, mužích, jako teď. To už je pak jaký klasický. A umíš pořád couvat. My umím perfektně, jako, perfektně parkovat, ale jako fakt jako mega luxusně. Takže... Tak to je dobrý na ženu. No. A vypadáš dobře na to, že jsi chlap, jako. Vypadáš taky, vypadáš skvěle na to, že jsi ženská. Jo, děkuji, snažil se. Jo, asi tak. Jo, vlastně tohle. Ještě jsem si, vidíš, ještě jsme to takhle hned neukončili, ještě jsem si vzpomněla na blbej kec, který jakoby je zrádnej v tom, že on vypadá jako lichotka. Mm-hmm. A to je, vůbec bych do tebe neřekla, že jsi byla žena, jo. Což vlastně jakoby má působit jako lichotka. Většina trans lidí se vlastně snaží, aby to na nich nebylo poznat. Takže když jim řeknete, na tobě to vůbec není poznat, tak to zní jako, že to je strašně cool.
ale je to vlastně strašně urážlivý vůči lidem, kteří jsou v tom procesu, anebo který nemají to štěstí, že to na nich poznat jako jo. je. Jo, takže určitě. To vůbec není, to vlastně není vůbec hezký tohle říkat. Tohle by si lidi měli jako, byť, jako ano, ta motivace je tomu konkrétnímu člověku udělat radost, ale přesně to pak vytváří ty tlaky, že to je to, o co jde. Jo, tak ono taky záleží, když se to řekne nějakému člověku, který už ten passing má v soukromí, a jako to, ale třeba mě to jako spíš, jako mě záleží na té jako reakci, jo? Že třeba občas ty lidi už to prostě nepoznají, když jim to jako řeknu, a když jim to jako řeknu, jsou překvapený, jo? Tak už to samo o sobě mě jako udělá jako radost, jo? Mně osobně to třeba nevadí, když mi to ten člověk řekne, že jako by to do mě neřekl, jo? Ale přesně jako je to takový zavádějící v některých případech. A na to se navazuje další blbejkec. A to je přesně to, co jsme říkali. Nebo co myslíš ty ještě? Já myslím, tak řekni ty tvůj kec, já svůj zkusím nezapomenout, když to je těžký už udržet myšlenku. Tak to řekni, já si to. Ten blbej kec, který jsem slyšel, jsou takový ty typci na tom Facebooku, ti borci, ti mača, co bezpečně pozná jako transolku. Bezpečně. Nepoznaj. Jsou transolky, které prostě začaly s těma hormonama brzo a na které, když vám to sami neřeknou, tak nepoznáte vůbec nic. A dokonce pokud jsou vy po operaci, tak to nepoznáte ani když s ní skončíte v posteli, pokud vám to sama neřekne. Prostě nemáte vůbec sebemenší šanci, ale máte jako hrozný mačo jako pocit, že to poznáte. Jo, takhle jednou kamarádka nějakému takhle borcovi do nějakým jako Twitter vláknu, poslala fotku jako ženský nebo holky a říká jako jo, a je teda transová. On jo, to je rozhodně transová. Říká, no to je zrovna jako cis žena. Jo, takže přesně tak. A já jsem chtěl říct jenom s tou sexualitou, že vlastně ty lidi to kolikrát jako neberou a řeknou vlastně, jo, takže když jsem s tebou, tak v lepším případě řeknou, že jsou jako bisexuální, což ještě je taky zavádějící, ale trošku jako mi to dává smysl, že jsou jako open-minded, jako když se jim líbí i holky, tak jo, ale záleží, jestli to mají tak, že se jim jako líbí fakt obojí pohlaví, anebo to mají jenom na základě toho, že jsou se mnou. Jo, jakože ta slečna třeba předtím byla do té doby hetero a řekne mi, jo, tak teď jsem vlastně bisexuální, když jsem s tebou. Proč jako, když jsi s mužem, tak jsi jako bisexuální, jako jo, asi chápu určitý point, ale je to vlastně transfobní, je to disrespectful a je to opravdu hloupý, jo. Nedej bože v horším případě, jako, hele, já s tebou nemůžu bejt, já nejsem lesba, jako. Nebo naopak nejsem gay, jo, jako, to je, jsou to samozřejmě určitý jako preference, co se týče genitálu, pokud bys tím člověkem jako si měl mít sexuální život, ale nemění to tvoji sexualitu, jestliže jsi s trans člověkem. No, anebo když přesně jako vždycky argument jako muž, který úrazem přijde o penis, jo, tak jako co potom, když teda jakoby, tak řekněme, že jako žena žije s mužem a muž přijde, jako jsou spolu 10 let, muž přijde úrazem o penis, tak se ona jako stala bisexuálkou jako najednou. Jo, je to prostě blbý. Hele, a ještě jsem si vzpomněla na něco, co není úplně jako blbej kec, a je to blbej mem. Jo, blbý memy. Já ti taky nalevím, jo, se tam dostáhnu. Blbý memísky, který vypadá jakoby z počátku jako Elajovitě. Jo. Mm-hmm. Ono se to týkalo Orbána, Putina a Zemana. Mm-hmm. Nějak, vždycky to někde vyrojí jste. Jo. Vždycky prostě Putin, Zeman a Orbán, vždycky všichni tyhle, tato skvadra vždycky nevydrží a řekne něco homofobního nebo transfobního. A když něco takovýhleho řeknou, tak se vyrojí takový memísky, kde je třeba Zeman a má namalovanou rtěnku a paruku. A je to prostě všechno jako hrozně ha-ha-ha. A Orbán je, hele, prostě Orbán tady, prostě namalovaný buzerant, ha-ha-ha-ha. A já už jsem tohle i zažila jako od lidí, kteří jsou úplně jako 100% allies a kteří jako by to měli, jako že to chtějí nandat tomu Zemanovi. Jo? A já mu píšu, ale to ale jako není nandávání Zemanovi. Ty jako by se mu vysmíváš za to, že jako se chová jako... Jo, že se chová jako my v podstatě. Že se chová jako my, že vlastně jakoby tím vlastně, ty tím říkáš, že být vlastně jako transžena je jako nechutný. Proto jako, nebo ne nechutný, ale jako k smíchu. Jo, to asi směšný, jako... jo, že to vlastně vůbec není, že to jako vypadá, že to... Oni to myslej tak, že jako ha, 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 ty s tím máš problém, tak tady čuč, jako, ale... Jako ale přitom to vlastně daleko víc jako uráží jako transženy v procesu nebo transženy bez passingu a že to vlastně říká, to je něco jako směšného. A nebo to samé jako o homosexualitě, že teda když to jako by měl být Zeman gay, tak je to jako, že ha, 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 prostě. Jo. Takže takovýhle memísky jsou dost vlastně jako hloupý byť, jako jsou míněný tak, že vlastně jako mají
Tak určitě, no. A tak jako to... Já si bych už skončil. Asi jo. Asi je to nejlepší utnout. Nejlepší utnout v nejlepším. No, jsme... tak blbý keci. Bych mohl nejblbější kec. Kdo jsou mi opravdu odporní? Mně už to nejde, člověčaně. Podle mýho bych musela, to tím, že jsem přestala kouřit. Už to není takový. Už to není takový, jako to bylo. Vypadně nejvíce odporný, no to jsou opravdu ty transgender lidé. Transgender lidé. Nic. Jdu to vypnout.